Oh yeah, oh yes baby, my jsme prostě baby, já vám říkám prostě baby, je to tak, je to tak, na. Budeš, prosím tě, já tě střihnu. Mě taky střihnu. Tebe taky střihnu, dívej, jenom já tě střihnu. Ale já si to dám jinak, jo.
ukáž mi to žlutý. Jo, takže to schodíte. Ty, ale tak to je bombastický výhled. Je to pěkné. To je brutální. Ukáž. Ty krávo. Ty krávo. Tak toto. Vy jste jak mravenci. A počkej, ale dolů je vždycky horší, že? Než nahoru. Co teď? Já se bojím. Kam mám jít? Počkej. Dinosaur, že? Běžte. Asi jo. Co?
půl hodiny. Co? 50 minut jsem zpátky nebo půl. A jo. Aha, všechno to mám. Ten je to. Ten je brutální. Ale kvůli půl hodinám? Ne, hodinu to je, ten zkrácený. Ale do pěti je to tady, ne? Já se jdu zeptat. Víš jak je půl pátý. Co tam je? Tam tě zavřu. Jo? Ježiš, to není tak hluboký. Ještě ten má aspoň 1000 je co vůbec? Ne, mami, tam bude výhled, pojď se podívat. Zákaz foťáku. Dobrý, nechci. Co tam je? Kdo tam bydlí? Hezky. Je tam někdo? Jdeme rychle pryč, nebo ho zbudím. Thank you.
si hlídám hlavně nálepku, kde se smí natáčet a kde ne. Tyjo. Tyjo, dívej nahoru. Marťo, tady jsi se zapomněl podívat nahoru normálně. Marťo, tady a pojď se nahoru. To je brutál, ty vole. Ty vole, to jsou stavby. Jo, tak to máš. Myslíš, že se tady straší? Myslíš, že se tady straší? A do Morna, tam jdem. Pojď se, Marti. Pojď se, kam to vede. Počkej, tady to je s průvodcem. To je s průvodcem tady. Věřit tomu, že světu vládnou stvůry Necronomiconu.